zimním stadionu se začalo bourat. Supermarket tady ale nebude. Centrum volného času Astra nabízí i během rekonstrukce dětem letní aktivity. Festival Horečky Fest byl letos rekordní, přišli více než 3000 lidí. Za branami bývalého zimního stadionu ve Frenštátě pod Radhoštěm se začalo bourat. K zemi šel domek, který stál u kluziště, také tribuny a celá plocha se změnila ve zbořeniště. Byla vybrána vysoutěžená firma, takže vlastně minulý týden bylo předáno staveniště a podle harmonogramu a smluvních podmínek by do zřejmě asi 10. srpna měly být práce hotové. Areál převzalo město před 3 lety od tělovýchovné jednoty v dezolátním stavu a s vážnou poruchou chladícího zařízení. Opravy by byly nákladné, bylo rozhodnuto pro demolici. Zůstane objekt šaten a vlastně toho zařízení, čili ten hlavní objekt. Zůstanou vlastně zpevněné plochy, některé, zůstane oplocení a bude vyčištěné celé území. Teď chce vedení radnice získat peníze na vybudování víceúčelového centra se zázemím pro sportovce k celoročnímu využití. O dalších plánech mají rozhodovat zastupitelé. Samozřejmě předpoklad na to bude nechat si schválit a sehnat finanční prostředky, ale to je až vlastně ta druhá cesta. Nejdříve musíme se rozhodnout, co vlastně, v jaké podobě chceme. V plánech do budoucna je propojit toto místo sportovními aktivitami, třeba i s areálem na Horečkách. Po městě i internetu se ale čím dál více šíří zpráva, že by v těchto místech měl vyrůst supermarket. Chtěla bych tedy možná dementovat jakékoliv fámy, které kolují po městě, nic z toho není pravda. Opravdu záměr pořád je tuhle plochu využít k tomu, že tam bude vybudováno opravdu sportovní zařízení, včetně ledové plochy. Město chce nechat vypracovat studii budoucí podoby areálu, ke které by se měla vyjadřovat i veřejnost. Budova Frenštátského centra volného času Astra prochází rekonstrukcí. I přesto pracovníci Astry organizují pro děti celou řadu prázdninových aktivit. Zázemí našli i v městské sportovní hale. Na tomto příměstském táboře se během dopoledne malovalo, nalepovalo a tvořilo. Pak se všichni přesunuli na Horečky k restauraci Rekovice, kde nedávno vzniklo přírodní dětské hřiště. Děti mají tady výuku, jak zdolávat různé překážky, mají to s profesionálama, kteří u nás vlastně budou taky vést potom kroužek od září. Jedná se o takzvaný leparkour. Komu se zalíbil, může od začátku školního roku začít v Astře trénovat naplno. To není úplně sport, je to teda novodobá disciplína a v podstatě nám jde o to překonávat překážky, dostat se z určitého bodu A do bodu B za pomocí vlastního těla a mysli. Super, pěkně. Paráda. Teďkom aktuálně máme vlastně workshop s těmito dětmi na příměstském táboře a děti si vlastně zkouší úplně od samotných základů až po nějaké složitější techniky. Takže jakoby z něj měla prostě slepené u sebe, jo? Tak to. Frenštátské centrum volného času nabídlo letos letní aktivity téměř 350 dětem. Během léta Astra nabízí různé příměstské tábory, různě motivované, dále nabízí pobytové tábory a letní volejbalové soustředění a elektrotábor. Termíny na všechny druhy táborů byly letos obsazeny už v únoru. Pokud chcete své dítě přihlásit do kroužku či k podobným aktivitám, sledujte webové stránky Astry. Rekordní počet návštěvníků letos zamířil na 5. ročník rodinného festivalu Horečky Fest. Do areálu nad Skokanskými můstky u Frenštátu pod Radhoštěm přišly více než 3000 návštěvníků. Okolí restaurace Rekovice bylo odpoledne zaměřeno na vystoupení a zábavu pro děti. Na dvou hlavních pódiích se střídali osobnosti české hudební scény. Koncert si užíval i Petr Bende se svou kapelou. Ten areál, který jsem projížděl autem, mě naprosto nadchl. Už jsem měl nahoře u dětské stage, že jsem měl chuť vystoupit normálně pěšky, abych se to tady užil, protože myslím si, že tohle je ojedinělý areál, který podle mě v republice málo kdo má, že si ho držte a buďte rádi, že ho máte. Diváky nadchnul i zpěvák David Kraus se svými muzikanty. Také on si pochvaloval prostředí a náladu festivalu. Opravdu, já jsem sem dneska přišel, musel jsem si to nafotit, normálně si festivaly nefotím, ale tohle je teda neuvěřitelný místo. To je naprosto atypický festival, už ta cesta. Ta je neuvěřitelná sem. A to je pohádka, je to krásný, že tohle tady se děje.
Na čtyřech pódiích se vystřídalo 21 kapel a účinkujících, třeba extravagantní Rybičky 48. Je 8 hodin večer a na pódiu to právě rozjíždí Ondřej Hejma a Žlutý pes. Živo bylo i v taneční stodole, kde si na své přišli vyznavači techna a podobných žánrů. Festival pořádá tým městského kulturního střediska společně s řadou spolupracovníků i dobrovolníků. Mé dojmy jsou veskrze dobré, z toho důvodu vždycky vidím ty chybky, které by se daly vylepšit samozřejmě, ale mám z toho velice dobrý pocit, hlavně z energie z lidí, kteří tady jdou, když člověk prochází, cítím prostě takovou pohodu a myslím si, že i lidé to takhle nějakým způsobem vnímají. Hrálo se až do nočních hodin. Horečky Fest potvrdil, že je pohodovým festivalem pro všechny generace. Ve frenštátském autokempu zahájili sezonu kulturních akcí. Ubytovaným i všem ostatním nabízejí zážitky z letního kina i koncerty kapel a zpěváků. S večerním promítáním filmu tady začali před 4 roky, kdy se před plátnem sedělo místo laviček a židlí na špalcích, proto název Minibiják Špalek. Je to nejenom pro návštěvníky autokempu, ale i pro lidi z Frenštátu a z okolí, kteří můžou do letního kina přijít za pouhých 30 korun, zhlédnou skvělé snímky. Pod širým nebem se tady promítá především česká klasika. Většinou jsou tam takové ty nesmrtelné komedie a nějaká i pohádka pro děti. V letošním roce máme 9 projekcí, je to každý týden ve čtvrtek, ten čas se mění podle stmívání. Začínali jsme projekci o 9:30, na konci prázdnin začínáme zhruba kolem 9. hodiny. Na programu do dalších týdnů je například starší komedie Co pak je to za vojáka, pohádka Tři bratři, z novějších filmů pak český film Hodinový manžel s Bolkem Polívkou v jedné z hlavních rolí. Myslím si, že za to prostředí a atmosféru tady v tom kempu to určitě stojí. Lidi tady i kvůli té atmosféře chodí, můžou si tady opéct špekáčky, popovídat, podívat se na pěkný film a večer odchází domů spokojení. Už v sobotu 27. července to bude v kempu hodně vonět. Je připravena tradiční soutěž o nejlepší kotlíkový guláš. A na pódiu se chystají koncerty. Na měsíc srpen, 14. konkrétně, zahraje skupina Hoptrop. Je to trojce folkových zase hudebníků, kteří spolu hrají bezmála 30 let. No a v pátek 21.8. zahraje Vojta Kyďák Tomáško, písničkář a opět folkový vynikající kytarista. Autokemp ve Frenštátě pod Radhoštěm loni navštívilo na 5800 domácích a přes 700 zahraničních turistů.